nehodu, jsem vzhůru, je tady rokový ráno a my kluci, rozumíš jako takhle? Ahoj, ahoj, ahoj. Dobrý den. Hraj. Svátek mají zbindové, to jsou ale pindové, jo, jo, jo. Zbindo, ty malej pindo, měříš 1,50 m a to není zrovna moc. Zbindo, ty malej pindo, nepropadej panice, budeš větší přes noc. Zbindo, já tě zasadím do speciální půdy. No a když to neklapne, tak ti na nohy namontuju parádní chůdy. Jo, to byla písnička Šváku pro Zbindi, jo, jo, jo. A určitě jste si všimli, že kolega Palkotechna je z nás nejmenší. Ano. Nicméně... Ale já jsem větší než Zbindi, já mám 154,2. Ukaž. Ukaž, ukaž, jak veliký jsi dnes. Jenomže my jsme samozřejmě kolegovi Palkotechnovi nachystali speciální chůdy. Ano, já s tím... Na seci je. No, a jsem velký jako vy. No. A to nemám nervy. Hezký, hezký svátek, happy svátek to you, Zbindiomet. Hele, ale pojď se podívat, co má velkýho. Tak, já to budu vyhnout. Pojďme měření čvrčku, v pohodě. Vlastně se dokážeš vychcat, jo? To je dobrý, ne? Já myslím, že ne, ty je hrůzný. Jirka říkala, že super.